teď mi dovolte, dámy a pánové, zde na podiu přivítat předsedu vlády, pana Petra Nečase. Dobrý večer. Dámy a pánové, je pro mě skutečně velkým potěšením a také osobní ctí, že se mohu zúčastnit dnešního večera předání cen Gypsy Spirit. Myslím si, že každá aktivita, která přispívá k integraci romské komunity, k ocenění těch, kteří se podílí na práci s romskou komunitou, je něco, co pomáhá naší společnosti. Již před více než 200 lety řekl významný britský myslitel a politik Edmund Burke, že svoboda poznáší ducha. Abychom byli skutečně svobodní, musíme žít ve společnosti s pravidly. Pravidly, které platí pro všechny, ale které jsou také všemi dodržovány. Nic tak nedeformuje pravidla jako předsudky. Předsudky jsou něco, co neumožňuje skutečný život ve svobodě. Nic tak nedeformuje pravidla, jako když nemáme rovný přístup například ke vzdělávacím službám. Nic tak nedeformuje pravidla, jako to, když není s námi stejným způsobem zacházeno například na trhu práce či v běžném společenském životě. Pokud nefungují tato pravidla, jsou takto deformována, není to skutečný život ve svobodě. Použil jsem tady výrok britského politika a myslitele Edmunda Burkea. On řekl ještě jeden krásný výrok. Aby země mohla být milovaná, musí být líbezná. Já neznám větší chválu rozmanitosti a pestrosti, než je právě tento výrok. Aby naše společnost byla rozmanitá, tak to je zájem nás všech. Rozmanitost a pestrost, to, že nejsme stejní, to, že se lišíme, je naším společným bohatstvím. Prosím, zachovejme si to, protože i romská komunita k tomuto výrazně přispívá. Konec konců, jak můžeme vidět mimo jiné, i na projevech nádherné romské kultury, jež my jsme tady svědky. Dámy a pánové, hezký večer a ještě jednou děkuji za pozvání. Pane premiére, velmi děkuji za vaše krásná slova.